Už je to téměř rok, co jsem se objevila tady, v Praze. Ale srdce mi nebylo o moc pomalej. Stála jsem na pódiu, stejně jako dneska, jenže ne na TEDxu, nýbrž ve finále soutěže v prezentačních dovednostech, na prezentiádě. Najednou mělo přijít vyhlášení a vyhrává tým. Ano, byla jsem to já a moje kamarádka. Vyhráli jsme. A já jsem tomu nemohla uvěřit. Tak tohle je ten vrchol mojí kariéry. Jenže v tu chvíli jsem ještě netušila, jak moc se mi změní život. Zanedlouho jsem začal otevírat svět plný možností a já se nestačila divit, co všechno je možné. Ale potom se ten idylický sen rozplynul. A proč? No, protože bylo zase pondělí a já musela zase do školy. Moje jméno je Emma Babáková, jsem studentkou gymnázia doktora Josefa Pekaře a za 2 roky mě čeká ona, o jejíž jméně se nesmí vyslovit, maturita. Do první třídy jsem nastoupila v roce 2012, tudíž, co tak počítám, 11 let. Ale za těch 11 let jsem ještě nepřišla na to, k čemu mi ta škola vlastně doopravdy je. Na střední člověk stráví 4 roky života. To je 36 tisíc vyučovacích hodin. Moře času, nad kterým by měl člověk přemýšlet, jak ho efektivně stráví. Už od dětství je nám vštěpováno, že pokud budeme mít dobré známky, něco z nás bude. To je ta pojistka, že můžeme na vysokou, na střední. Ale na jakou? A co potom? Je myšleno pouze v rámci školy. Jak si najít práci, neztratit se ve světě, vy byste chtěli vědět něco užitečného a pro život praktického? To jste asi na špatném místě. Ale fyzikální vzorečky ještě k životu budete potřebovat. Samozřejmě, je mi jasné. Všeobecný přehled je důležitý. A člověk by měl tíhnout k tomu ho mít. Na druhou stranu měl by mít ten, který využije v životě co nejvíc. Tak schválně. Pojďme si ověřit moji domněnku. Co je tohle? Teď bych vám měl rád 5. Tohle už jste měli dávno vědět. Nedávno jste se to učili. Dámy a pánové, představuji vám obávaného predátora a planktonního korýše, buchanku. Buchanka se dost úspěšně vyhýbá vašemu povědomí. Buchanku nezajímá, že potřebujete zaplatit nájem a buchanka není ten člověk, který vás chce okrást o všechny vaše peníze. Tudíž pro normálního smrtelníka je existence buchanky naprosto nepodstatná. Samozřejmě, pokud se zajímáte o planktonní korýše, paráda. Já jsem schválně, demonstrativně použila obor mi nejbližší biologii. Nebýt toho, že se o přírodní vědy zajímám, i mě by se buchanka vypařila z hlavy stejně asi jako většině z vás. No a to proto, že se učíte špatnou formou. Biflování, memorování, papouškování. Takže vám to v hlavě stejně dlouho nezůstane. Ach jo, špatná frontální výuka. Co na plat? V dnešní době holt člověk neví, jak se má učit. Dokonce i ve vzdělávání je inflace. To je úplně všude. Dneska už člověk není ohromen z toho, že máte maturitu nebo dokonce vysokou, protože diplom má už každý druhý a vy potřebujete schopnosti, kterým se od ostatních odlišíte. Tudíž soft skills, prezentování, vyjednávání, komunikace, vyjadřování vlastního názoru. Dle výzkumu o top 10 schopnostech, které studentům pomůžou při uplatnění v budoucnosti nebo získání pozice, škola zabírala jenom 1 příčku, a to vědomostní. I když pamatujete si na to memorování, biflování, takže vlastně ani ty vědomosti ne. No protože takhle v minulosti ani učenost nevznikala. Někdo se musel pro něco nadchnout, začít bádat, a postupně se kolem něho vytvořila skupina lidí, kterou fascinovalo jeho zapálení pro věc. Oni sami chtěli vědět víc. Naprosto tady opomíním jednu důležitou myšlenku a důležitý aspekt. A to, že jsme lidi. Sociální stvoření a tudíž i vztah hraje obrovskou roli na tom, jak se žák bude chtít učit. Když váš milovaný předmět bude učit někdo, koho jako člověka, když pomineme roli učitele, nesnášíte, tak od něj nebudete chtít slyšet už vůbec nic. Proč bych měl poslouchat zrovna tebe?
Dobře. Myslím, že jsme si asi definovali jádro problému. Ve školství jsou zavření lidé, kteří jsou demotivovaní, učí se zbytečnosti a ještě špatně. Proto studenti jsou neaktivní a nezískávají kompetence důležité v 21. století. O problémech ve školství bychom se mohli bavit ještě dny, týdny. Je to jeden velký začarovaný kruh a všechno souvisí se vším. Ale pouhá slova nás nikam nedostanou. Musíme si položit otázku, jak z toho ven. Je mi naprosto jasné, že se školství nedokáže změnit ze dne na den. Byli by zmatení jak učitelé, tak žáci. Protože když jste od malička vedeni za ručičku, najednou by vám dal někdo do rukou zodpovědnost za vlastní vzdělávání, asi by se vám to moc nelíbilo. Já vidím jako možnou alternativu normalizování IVP. Individuální vzdělávací plán, neboli IVP, je dokument, který umožňuje speciální formu vzdělávání žákům se speciálními vzdělávacími potřebami a nadaným žákům. Aspoň nabízí tu možnost svobodné volby toho vzdělávání. Většinou se s ním setkáte u sportovců. Ale proč by se neměl dávat i někomu, kdo se angažuje mimo školu? Třeba já bych si svůj IVP zařídila tak, že bych neřešila absenci, dokud budu splňovat to, co po mně škola chce, tedy klasifikaci. Písemky bych si dopisovala a všichni by byli šťastní. Učitelé by měli svoje známky a já bych měla svoji volnost a mohla by dělat to, co mi dává smysl. Na to byste mi ale mohli říct, že já nemám ani tušení, co v životě chci, že škola je na prvním místě a že já to teprve poznávám. Vy jste přeci dospělí, vy to víte. Ale na to bych vám měla odpovědět, že já už to vím. Mě to naučila ta vaše škola. A ihle, ono vůbec ne. Za poslední rok jsem se toho nenaučila tolik, jako za svou celou školní docházku. A to proto, že jsem si věci zkusila na vlastní kůži, tedy learning by doing, učení se praxí. O individuálním vzdělávacím plánu slýchávám čím dál tím častěji. A to proto, že jsem objevila komunitu aktivních studentů. Lidí, kteří už na střední vyvíjejí důležité aplikace, užitečné aplikace, zakládají vlastní biznis, neziskovky, značky, podílí se na výzkumech v laboratořích, zajímají se o umění a politické dění ve světě. Jenže kolikrát slýchávám, že je v tom škola nepodporuje. Akorát jim hází klacky pod nohy a o něčem jako IVP by si mohli nechat jenom zdát. Já naštěstí IVP aktuálně nepotřebuju, protože mám skvělou školu, která mě ve všem podporuje. A nebýt své školy, tak vlastně nedělám vůbec nic, protože nemůžu. Myslím si, že tím prokazuji i benevolenci ostatním studentům, že můžou dělat to, co je baví, co je zajímá a dává jim to smysl. Celou dobu tady mluvím o nějakých mimoškolních aktivitách, ale vlastně ani nemáte ponětí, co to přesně je. Tak třeba tohle je projekt Safe Zona. Zabývá se duševním zdravím mladých a prosazuje myšlenku, že je v pohodě, nebýt v pohodě a mluvit o tom. Za dobu působení v Safe Zóně jsem se naučila korigovat celý tým lidí, ať už online nebo offline, mít všechny informace pod kontrolou a hlavně mít přehled. Tohle je banner na naší inscenaci, která bude na nové scéně Národního divadla v srpnu premiérovat. Je to československá spolupráce a bylo by fajn říct, že jsem v životě nikdy nehrála a že to byl pro mě obrovský skok mimo komfortní zónu. Ale já jsem nakonec zpívala i svoji vlastní písničku na veřejnosti. A co se dějepisné stránky věci týče, tak jsem se o rozpadu nenaučila nikdy tolik, jako právě z vlastního bádání. Není to jako z učebnic. Ale nejdůležitější je podle mě Kudy Campus, minimálně pro dnešek. Kudy Campus se zabývá vzděláváním pro mladé. Učí je praxí, je pro mladé od 14 do 26 let a ti se můžou podívat na pracoviště inspirátorů, lidí, kteří mají zkušenosti a rádi je budou předávat dál. Za dobu působení v Kudy Campusu, ať už jako účastník, anebo právě člen týmu, který ze vším stojí, tak jsem potkala hromadu inspirativních lidí. A hlavně jsem poznala to, že pokud se člověk pro něco nadchne a jde si za tím, tak je možné svoje šílené myšlenky převést do reality. V Kudy Campusu se mi líbí role inspirátora jako mentora. Protože ze školy známe učitel, autorita, žák, ten, kdo poslouchá autoritu. Ale
myslím si, že učitelé se toho mají od žáku kolik co naučit zrovna tak, jako my od nich. Shrnu podtrženo, myslím si, že studenti by měli mít možnost se vzdělávat i jinak. Měli by mít tu svobodu, různorodosti a zkoumání na vlastní pěst. Já sama jsem na TEDx přišla s tím, že se budu učit. Stoupnu si před masu lidí a budu se učit rétorice, zvládání stresu, nervozity. Prostě se budu učit ze zkušenosti. Takže i ten TEDx je taková alternativní forma vzdělávání. I přes všechny národní divadla, TEDxy a mimoškolní aktivity jsem jenom obyčejná studentka, která poznává svět. Ale nezastávám jen svůj hlas. Zastávám hlas tisíce studentů po celé republice. Chceme, ale hlavně potřebujeme změnu. A vzdělávání je ten základní kámen, první krok ke změně, třeba jako IVP. Sama přemítám nad myšlenkou, že bych se do školství vrátila. Ale ne do dnešního pojetí školství, do naprosto nového školství, do školství, kde jsou studenti podporováni a mají možnost dělat to, co jim dává smysl. A i když třeba můj student bude mít rád matematiku, tak ho budu podporovat, přestože budu mentorem biologie. Protože ambice a motivace nestačí. Vy potřebujete někoho, kdo ve vás bude věřit. Přesně ten učitel, na kterého si po letech vzpomenete a přejete si, kéž by takových učitelů bylo víc. Tak schválně. Má tady někdo děti? A víte, co se vaši děti učí ve škole? Zajímejte se o to. Je to pro jejich budoucnost. Společnost se rozvíjí každým dnem a rozvoj nabírá obrátky. Ale vzdělávací systém nestíhá krok. Máme tady obrovský aparát školství a nevíme, jestli studentům pomáhá a nebo jim naopak neškodí. Má tohle vzdělávání vůbec budoucnost? Zajímejte se o to, jak se vzdělávají vaše děti, protože jen tak budete mít aspoň trošku pod kontrolou, jestli zvládají dnešní zrychlenou dobu. A i když jim třeba nejde fyzika, podporujte je, protože ani to nemusíte tušit a už teď máte doma dalšího Da Vinciho a nebo úspěšného podnikatele. Děkuji.